Kdo zavítá do města Skla, Železného Brodu, neměl by si nechat ujít poznávací okruh Trávníky, který představuje místní roubenou architekturu. Pokud vás překvapí špatné počasí, nabízí se návštěva prodejny bižuterie Kortan, kde můžete vidět výrobu místních vinutých perlí. Výroba vinutých perlí je velmi kreativní obor, protože je možné používat různé velikosti, různé barvy, ale především různé způsoby zdobení. Právě tím zdobením se ty vinuté perle odlišují od jiných perlí, od obyčejných korálků vyráběných strojně. Naše prodejna je určena především pro zvídavé a kreativní lidi. Mohou si zde kromě dívání se na předvádění výroby, tak si také mohou vytvořit vlastní náhrdelník z nakoupených vinutých perlí. Kortan Sklo Bižuterie Železný Brod. Oceněný v soutěži portálu Kudy z nudy. www.kudyznudy.cz. Tipy na výlety a dovolenou v České republice.